Zajímavě se tam dokázal proáčkovat a střela Michala Bulíře do hrudníku Dominika Frodla. A je tady další vyloučení. Na trestnou lavici půjde opět Adam Musil. Pořádně se tam opřel, tuším, že do Lukáše Kaňáka, a jsou z toho další dvě minuty. Ne, tak do Davida Kvasničky. No, ve hře se tedy Adam Musil moc dlouho neohřál. Filip Suchý. Jakub Pour. Znovu Suchý, kterého teď Liberečtí srovnali u mantinelu, a Filip Suchý se jen těžko sbírá z ledové plochy. No a teď tam kotoučem do obličeje dostal Michal Bulíř, ale naštěstí ho to treflo jenom do plexy. Tady byl nejprve srolovaný Filip Suchý a na mantinel, a pak tam byla hodně kuriozní situace, kdy Michal Hudek. I'm stable.